30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta Digital. Očarili vás marketingová konzultantka alebo marketingový konzultant na volné nohe alebo tzv. freelancerka či freelancer? Kedy je freelance lepšia volba pre vás ako marketingová agentúra a naopak? Šárka Jakubcová vás vyskúšala oboje. Pôsobila v marketingovej agentúre a teraz je pôsobí ako freelancerka už viac ako dva roky poskytuje SEO konzultácie například českej televízii. Vrátila by sa někdy do marketingovej agentúry, alebo bude pracovať z thajskej pláže s mochytom v ruke? Aj na tyto otázky sa dozviete odpovede v tejto části relácie marketing obedu. Sledovať ju môžete vo vašej obľúbenej apke. Šárka, vítej v relácii marketing obedu. Ahoj. Já bych som sa rovno pustil do tejto témy. A co to znamená freelance, ale myslím speciálně v oblasti marketingu? Uh, já vnímám slovo freelance jako určitou svobodu v práci. Je, je to něco vlastně, uh, co si člověk zařídí kompletně sám od A do Z a uh, může si to nastavit vlastně, jak potřebuje. Celou tu práci, celý ten pracovní proces, výdělek, kolik bude pracovat a tak dále. Uh, speciálně v oblasti marketingu, je to trošku složitější v tom, že marketing je poměrně široký obor a každý marketér je specialista trošku na něco jiného. Takže vlastně ten freelancer musí mít přesah i do těch ostatních oborů, aby dokázal tomu klientovi poradit i v oblastech, v kterých není třeba úplně specialista, a nebo ho dokázal minimálně nasměrovat tam, kde bude potřeba. A další věc, která je strašně důležitá na freelancingu, je, že freelancer není jenom specialista na ten svůj obor, který by měl perfektně ovládat, ale musí to být velmi zkušený a dobrý manažer, opravdu dobrý obchodník, trošku účetní, trošku sekretářka, trošku klízečka, zkrátka a dobře v jedné osobě, musí zahrnout celé podnikání, jak jsem říkala, od A do Z. Takže v menším měřítku vlastně musí zvládat všechno, co agentura. Čiže nie je to pro každého, zdá se, z toho, čeho hovoríš? Určitě to není pro každého. Znám hodně opravdu dobrých specialistů, kteří si vlastně ten agenturní život vybrali právě z toho důvodu nějaké jako pohodlnosti, že se opravdu specializují jenom na ten svůj obor. A je to i trošku něco jiného v rámci společenského setkávání. Člověk je v každodenním kontaktu s nějakým týmem. Uh, ty freelanceři jsou často víc takový solitéři. No, I když neříkám, že by se jako ne, nepotkávali uh, s kolegy, ne nebyli v nějakým kontaktu, ale v té agentuře to přece jenom trošku víc žije, si myslím. Uh, já ja poznám takovou genézu částu, co jsem viděl u lidí, kteří prešli na freelance, že začalo to tým, že nechceli platit odvody, hej, čiže si založili nějakou živnost, aby nebyli jako na TPP. Potom přišly nějaké bokouky zistili, že si vedia po pri práci možno v agentúre nejaké zajímavé peniaze a inde. A postupne sa to preklápalo k tomu, že vlastne ty bokovky začali rásť a zistili, že možno, že prečo by robili na někoho jiného, keď môžu robiť na seba. Čiže je to taký postup, čo podľa teba veľa tých freelancerov zažilo? Myslím si, že to je velmi častý scénář a ono je to v podstatě i logické. Já si myslím, že pokud člověk chce být dobrý freelancer, je perfektní začít v agentuře. Je o hodně těž, těžší učit se ty věci sám, než když mám za sebou tým nějakého seniora, který mi v podstatě kouká pod ruce, mám se s kým poradit. A i z hlediska vlastně toho, toho know-how je strašně šikovný začít v agentuře. Z hlediska toho manažerského zase vím, co všechno je potřeba pro toho klienta, jak vlastně začíná spolupráce, jak končí, jakým způsobem se fakturuje a tak dále. Takže spousta freelancerů získá ty zkušenosti k podnikání právě v agentuře a u mě to bylo vlastně také tak, že já jsem od začátku toho, co dělám vlastně SEO a marketing, což dělám 12. rokem už, tak jsem byla napůl freelancer a napůl jsem dělala v agentuře. Takže jsem byla tak jako rozkročená do obou těch světů. A zcela přirozeně se stalo to, že čím víc zkušeností jsem získávala, tím víc se jsem získávala vlastních klientů, což je prostě finančně výhodnější. Je to tak? Chápem, Já se na to pozorám z pohledu člověka z agentury, který teda jednu vlastní agenturu aj mám, tak nemám v tom jasno, že ako sa má stávat vlastne nejaký uh, človek z agentúry k tomu, keď zistí, že niekto v jeho agentúre začal takto freelancovať. Že má, má, to hejtiť, alebo má sa tešiť, že získa skúsenosti, alebo má postupne sa s tým človekom lúčiť, že však uh, asi za, za aj odídeš, lebo zdá sa, že sa ti darí aj mimo našej agentúry. Ako sa na to máš pozerať ten človek z agentury? Jo, uh... Já si myslím, že to je absolutně přirozený vývoj a kdybych byla majitelem agentury a chtěla si opravdu dobrého člověka udržet, tak si s ním buduju vztah. Protože to, co člověka udrží v té agentuře, je to navíc, co vlastně v tom, v tom freelancingu nezíská. V freelancingu má jednoznačně více peněz, ale přesně ty vztahy, to, to dobré pracovní prostředí, tu pohodu tam... Může mít v agentuře. A plus spoustu, teda seniorů, opravdu nechce řešit projektový management, opravdu nechce být obchodník. Proto jsou určitý typy lidí, kteří radši budou pracovat v agentuře a jsou velmi kvalitní specialisti. Takže nějak takhle blavírovat mezi tím. Já si myslím, že když jsem pracovala v agentuře, tak od začátku bylo jasné, že tam nikdy nebudu odevzdaná úplně, ale i tak si myslím, že jsme si navzájem spoustu dali. Takže ta spolupráce byla dlouhá, byla kvalitní a myslím si, že vlastně to neskončilo vůbec špatně. Chápem. my, my to tu voláme anglickým slovem freelance od začátku a asi se to preklada, že na volné nohe. No uh -huh. a někteří lidé si možno představují, že když pojedu na volné nohe, tak to je ten člověk, který stává ráno o 10 a potom jde na kávu, hej, a potom... Pol roka pracuje, nevím, z Thajska, s mochytom v ruce. Je to blízko reality, alebo je to skoro výjimočné? O sladké vzpomínky. Já jsem vlastně uh, rok a půl takhle cestovala a freelancovala, už je to teda docela dávno, rok 2013-2014. Uh, byla jsem Indie, Tajsko, Nový Zéland. Nějak jsem uh, v podstatě se snažila cestovat a pracovat. A můžu říct, že to jde ale ty nároky na, na toho člověka jsou ještě o několik levelů výš, než když jsem ve svém klasickém pracovním prostředí. Uh, ale je to kvůli čemu? Kvůli internetu, alebo časové pásmo, alebo co je ten problém? Uh, je jich několik. Uh, určitě první a největší problém byl pro mě internet. Sehnat kvalitní internet bylo občas opravdu bojovka, uh, Dneska už se to o hodně lepší, jo, ten internet vlastně je ve světě čím dál tím lepší a tyhle ty problémy trošku opadají, ale je tam spoustu nároků na to zorganizovat si správně ten čas, zbytečně prostě jako ne, neprokrastinovat, naplánovat si přejezdy, naplánovat si nějaký život v té destinaci, co chci vidět a tak dále a zkombinovat to s tou prací a do toho se prostě staví spoustu absolutně nečekaných překážek. Nějaký přejezd se prodlouží, někde nedostanu ubytování, s čím jsem počítal, někde se mi rozbije auto, cokoliv. Takže těch vlastně tak, takových nečekaných překážek já při tom cestování potkávám nesčetně a ne úplně každýmu je to příjemný a ne úplně každý to zvládá. Jo, takže není to jako, že na růžovo jsem s mochytem na pláži a pracuju. Je zatím spousta, spousta uh, jako problémů, uh, který musím řešit. My jsme mali takto nějakého grafika na freelance a byli jsme s ním spokojení, byl šikovný a tak dále, kým byl na Slovensku. No a potom se někde vybral do zahraničí a byl v nějaké exotické krajině a zrazu prestal odpisovat na e-maily takže raz za týždeň odpísal a potom už vůbec, že ho to jak pohltila, a tak na A vím, že exist jakože dělej žil, nic se mu nestalo, viděl jsem to někdy na Instagrame, že jako sa posuva, ale teda naozaj, že asi nie je to pre každého. Že... Určitě ne, ta tá, tá náročnost na tu sebeorganizaci, na to věnovat té práci dostatek času a úsilí, který je potřeba, je extrémně náročný. A je to hodně náročnější, než třeba zvládat home office, což i pro někoho je opravdu výzva. No ano, lebo tak doma <laughs> máme kopec rozptýlenia. Minule mi hovoril jeden můj kamarád, který je tu a je z Južné Afriky a povedal, že já ja jsem na home office a teraz že jeho žena si myslí, že tím patom každý kurier, který přijde, že on to vybaví a keď treba práčku vyvešat, tak on to vybaví. A tak dále, že těch rozptýlení je tam veľa. A keď si predstavím, že koľko rozptýlení môže byť, keď zrazu prídem do nějaké super exotické krajiny a teraz je tam strašně veľa lákavých vecí, ale mám si sadnúť za ten počítač a pracovať, keď vidím, že vonku je pekne a možno večer niekde bola super party a mne se ráno nechce stát, že musí to byť naozaj ťažké sa takto k tomu dokopať potom. Je, je to tak a člověk na to musí být osobnostně nastavený. Já třeba si myslím, že mám štěstí, že tyhle ty problémy nemám. Já Uh, mě to někde samo <laughs> se prostě k té práci, ne ani dokopat, já to prostě udělám ráda, já si to zorganizuju, že čas, uh, čas, prác, čas dne věnuju práci a část dne uh, prostě tomu, abych si užila to místo, kde jsem. Dobre, pojďme spolu potvrdit, alebo vyvrátit několik mýtov o freelanceroch, freelancerkách a agenturách. Taky prvý, co jsem chcel nadhodit je, že uh, agentura stojí klienta vždycky víc. Je to tak plativé, alebo ně, je to tak? Uh, jo, možná nejdřív, než se začneme bavit o těch mýtech, tak uh, teď se budeme bavit hodně v obecné rovině a to, co třeba řeknu, je můj názor a nemusí to tak platit vždycky. Vždycky je nějaká jako jakákoliv možnost mezi tím. Jo, ten svět je opravdu uh, jako bohatý a, a nemusí to platit tak vždycky. Uh, co se týká toho mýtu, tak ten uh, slyším opravdu často, a za mě to tak být nemusí. Znám uh, spoustu freelancerů, kteří jsou dražší než agentura a znám spoustu opravdu levných agentur. Ale ta cena, kterou platí klient, tak uh, si myslím, že není možný hodnotit v rámci nějaké hodinovky nebo té mm, ceny za ten úkon, ale podle toho výsledku. Takže uh, můžeme si zaplatit velmi drahou agenturu nebo velmi uh, drahého fr freelancera, On nad tím stráví ve výsledku méně času, než by třeba strávil někdo levnější a juniornější, a ten výsledek potom přinese hodně víc, takže v podstatě ta investice do toho marketingu se vrátí. Můžeme mít opačnou zkušenost, kdy máme velmi levnou agenturu a v podstatě můžeme na tom ještě finančně jako klient tratit. Takže tohle je opravdu takový mix, kdy my potřebujeme hodnotit tu cenu podle toho výsledku. Čiže to ale dopředu nevíme, samozřejmě. Přesně tak. Takže se asi musíme rozhodovat podle referencí a toho člověka, jaký na nás urobí dojem. Přesně tak, podle referencí, podle zkušeností. O, I si myslím, že to je o tom, jak si o, ten člověk s, s, tím klientem sedne. A tohle, se řeší jak v agenturách, tak v rámci jako mojí osoby, třeba když, jsem, když jenom já jednám s klientem a on bude pracovat se mnou, tak vždycky se musíme nějak dohodnout a udělat si nějaký scénář, jak, jak to může dopadnout a kolik peněz do toho je ochoten ten klient investovat. Protože marketing je za mě vždycky <coughs> o investici. Není to, není to tak, že, ale zaplatím si něco a mám to v podstatě jako hotovo. Vždycky je to o tom, co to potom přinese. Chápem, a zároveň si myslím, že že hoci je to častá prax, tak vyberat si dodavatela v marketingu podle ceny je jedna z tých dost velkých hlupostí, čiže uh, nie je to to jisté, že bych se měl porovnat, že, že mám tu trochu dodavatelů a teraz cena bude ta rozhodujúca. Souhlasím s tím, bohužel jsem zažila spoustu klientů, kteří za mnou chodí právě po takové zkušenosti, kdy si objednali nový web kde hlavním hodnotícím kritériem byla cena a v podstatě ten výkon například po, po nějakým neúplně povedeným redesignu šel úplně někam na výlet. Jasné. Druhý mýtus, a viděl jsem to v nějakých článkoch, že freelancer alebo freelancerka, že jsou odborně zdatnější. A vychádza to z toho, že, že častokrát ty freelancery, jako si hovorila, že jsou v jednej z těch oblastí naozaj hm, hlboko, akože sú v nej velmi, velmi zorientovaní. Naproti tomu e, v agentúre často robia ľudia, ktorí sú možno, že juniornější a, a, a bodka. Čiže čo si myslíš o tomto mýte? Uh, nemyslím si, že v agentuře nemůže pracovat opravdu zkušený specialista. Naopak si myslím, že by v každé agentuře v každém z těch jako jednotlivých oborů, když se budeme bavit o marketingu, měl pracovat někdo, kdo tomu oboru opravdu důkladně rozumí a kdo povede ty juniory a bude nějakým způsobem držet ten tým na odborné úrovni. V agentuře, kde jsem pracovala já, mělo každé oddělení někoho, kdo se jmenoval strateg, třeba strateg na SEO, strateg na komunikaci a tak dále. A to byl ten člověk, který vlastně měl, držel tu ruku nad tou odborností, nad tím, aby ta kvalita těch služeb byla opravdu dobrá. A freelancer by tohle to měl teda umět sám. Nebo měl by být na takové odborné úrovni, aby v podstatě ten klient měl záruku, že to povede k tomu výsledku, na kterém se domluvili. Já třeba nemám moc ráda, když se do freelancingu pustí člověk, který jako Odborně na to ještě ani zdaleka nemá, a v podstatě ten jeho klient je potom takový trošku pokusný králík, jo, že, že on prostě dělá pokus omyl, co vyjde a co nevejde. To nechtěl bych být takový klient. Chápem, hoci jakože je to častý případ. Ja keď hovorím o freelance srovi, tak si predstaví například Pavla Ungra a to je taky mě prototyp toho freelance, který určitě nie je lacný, ale zároveň je odborně zdatný. Čiže. Uh, často spomenula si to aj, že tým, že vlastne freelancer alebo freelancerka musí zastúpiť veľa roli. Zároveň, keď sa vyberie na mesiac na dovolenku, tak ta zastupiteľnosť je tam horšia. Uh, je, toto, vám intuza, je to podľa teba intuza, alebo je to bohužel pravda, že tak toto prostě inak to nejde? Uh, ta zastupitelnost je věc, kterou já hodně řeším. Uh, já v podstatě Abych mohla fungovat jako samostatně, tak mám navázanou spolupráci se spoustu dalšíma freelancerama, dokonce máme takový dva jako stálejší týmy, kdy si dokážeme v podstatě ty dílčí věci, které na klientech řešíme nějakým způsobem sdílet. Ty klienti o tom vědí, o té spolupráci, pokud s tím souhlasí, tak to tu zastupitelnost částečně řeší. Uh, ve chvíli, kdy si třeba zlomím ruku nebo dostanu covid a nebudu prostě jako schopná pracovat, tak uh, je to něco, co ten klient většinou jako pochopí a není s tím problém. A tohle se stává i v agenturách. Ne vždycky mám člověka, který uh, za mě uh, třeba nějaký dohodnutý úkol uh, dokáže vyřešit, pokud úplně nečekaně vypadnu. Pokud o tom výpadku vím, tak se to většinou snažím nebo zařídím to vždycky tak, aby ten klient to vlastně nepocítil. Uh -huh. A jak tu mám ešte jeden taký dovetok, že ty si to už spomenula, že těch rolí, které musí freelancer, freelancerka zvládať je veľa. A zároveň já ja nepoznám až tak veľa ľudí, ktorí by boli dobrí aj v SEO, zároveň v projektovom manažmente, zároveň v predaji. Že nebýva toto takisto taká možno, že slabá stránka tých freelancerov, že sice sú fakt, že mega dobrý v SEO například, ale že projektový management jim vela nehovorí a jsou tam také to, neviem, problémy s deadlineami, dodržáváním deadlineu a tak dále. Bývá to platě bežné, alebo je to skoro vynímočné? Uh, myslím si, že to hodně záleží na člověku. Uh, že Já se snažím mít tyhle ty věci v pořádku, myslím si, že jsem dobrý manažer i obchodník, uh, ne nedělá mi to osobně problém, ale znám spoustu lidí, kteří freelancují a mají třeba problém zařídit si dostatek práce na nějaký výhled dopředu, takže třeba skončí měsíc bez práce. Což v oblasti marketingu není nic běžného. Ta poptávka je opravdu veliká, takže tam opravdu to značí nějakou větší mezeru právě v tom obchodu nebo v tom managementu zařídit si tu práci. A jediný, kdo tím potom jako trpí, je ten sám člověk, který vlastně nemá potom práci, anebo naopak, si té práce vezme tolik, že ty deadliny nestíhá. Stává se to. Ale jediný, kdo s tím může něco dělat, je ten člověk sám. No. Mm -hmm, chápem. Uh, o agenturách se hovorí, to je taky další mýtus, Závod, čím často se agentury oháňají, že v našem týmu je odborník na. na je tam grafik, je tam člověk, který je odborník na sociální sítě, potom je tam někdo, strašně strašne šikovný potom tam aj někoho na UX, potom někoho na analytiku a tak ďalej a tak ďalej. No zároveň ten klient, hovorila si to na začátku, že aj pri agentúre je dôležité, aby klient si sadol s tým týmom, ktorý na tom bude robiť. Ten klient častokrát nevie dopredu, že kdo to bude robiť, čiže je toto mýtus, že v agentúre celé toto dostane klient, alebo je to pravda? Já ja si myslím, že v agentuře je hrozně důležitá osoba nějak, jeho projektového manažera, kdo bude opravdu rozumět tomu oboru a ty lidi propojí navzájem, bude to komunikovat s klientem, dokáže poznat jeho potřebu. Ve chvíli, kdy si klient přijde, objedná si PPC a SEO, tak projektový manažer musí poznat, že má v háji analytiku a že je potřeba například jako opravit měření, protože výsledky bude dostávat blbě tohle je vlastně hrozně důležitá role v agentuře, pokud má ta agentura ambici poskytovat komplexní službu. Je spoustu agentur, které poskytují ty služby vedle sebe. Říká, jo, máte SEO, máte PPC, tady ty dvě oddělení to udělají a prostě mezi sebou nekomunikují. Já to, tohle to nemám moc ráda, já mám radši, když se prostě ten klient řeší komplexně a v rámci freelancingu my se to vlastně snažíme s těma mýma navázanýma kolegama freelancerama řešit taky tak, že vlastně mám kruce u některých projektů projektového manažera, který je freelancer, klient si ho platí a on vede ten projekt a propojuje ty freelancery mezi sebou. Mm -hmm. Čiže jakože chcela si tím povedať, že čiastočně toto může být aj Známe v takých případech, kde se ty služby poskytují odděleně, že sice máme všetkých odborníků, ale <laughs> ale vy se o ten náš Sax ani neví o tom, že existujete jako klient, lebo mu to nikdo nepovedal. Přesně tak a nebo ještě, co je častý u agentur a může se stát, že oni vlastně říkají, máme odborníka na to, na to, na to, ale na tu práci potom sedne junior, který vlastně klient zaplatí standardní hodinovku, a potom ten senior třeba ani neskontroluje a jde to rovnou k tomu klientovi. To by se nemělo stávat, ale myslím si, že se to v reálném světě děje. Další mm -hmm. mýtus je, že v agentuře, který můžeš potvrdit alebo vyvrátit, že v agentuře bude ten klient jeden z několik desiatok alebo možná, že při větších agenturách až několik stovek klientů, že bude tam prostě jeden z mnohých. Přičem při freelancerovi bude... Jeden, nevím, z pětich alebo desiatých, čiže bude mít ovela větší míru pozornosti? Může se to stávat, ale zase za sebe to nevidím úplně ráda. Myslím si, že každý klient by si měl zasloužit tolik pozornosti, kolik potřebuje. A zase se dostáváme k tomu, že to je otázka toho managementu. Jo, znám freelancery, který si na vlastně nabalili tolik klientů, kterým slíbili například jako měsíční nějakou zprávu, dejme tomu nějakých jednotkách hodin, 10-20 hodin a najednou si to sečetli a zjistili ježišmarja, já jsem tady slíbil 400 hodin práce a ta práce je nasmluvaná, ale vlastně nedělá se. Jo, takže může se to stát i u freelancera, může se to stát i u, u agentury, ale myslím si, že dobrý freelancer ani agentura by tohle to dělat neměli a ten klient by měl dostat prostě náležitou pozornost. Když mm -hmm. Keď si cestovala, to směřuje k dalšímu mýtu, že sa freelancerovi, že agentury se vždycky někomu dovoláš, že mm. lebo pri tam bude nějaký office manager alebo office manažerka. Ale že pri freelanceroch to bude tak, že počas pracovní doby sa mu nedovoláš, lebo bude zrovna ruka hore někde, alebo to mochy to. Čo je na tom pravdy podle teba? <laughs> no. Že to takto funguje, alebo ne. A teď se si vzpomněla na mého vedoucího z agentury, kterému se nedalo dovolat nikdy. <laughs> Takže uh, myslím si, že to je opět o osobním nastavení. Já třeba nemám moc ráda, když uh, mi klienti volají s nějakými jako random dotazy a v podstatě trošku vyruší tu moji nějakou pracovní flow, Mám ráda, když mě pinkne někde nějaká notifikace nebo mail a já se tomu krátce pověnuju a odpovím opravdu rychle, jo, to, to jako ne, že to nechám ten dotaz třeba týden ležet. Tak se to snažím rovnou předem s těma klientama vykomunikovat, prostě radši, radši mi ty dotazy pište, než, než aby mi uh, celý den drnčel telefon, ale normálně si myslím, že se freelancerovi dovolat dá a... Uh, jsou lidi, kteří záměrně jako klientům típají telefony a, a potom třeba zavolají později, jo, když, když se jim to nehodí. Ale na druhou stranu, když já potřebuji nějakého konkrétního člověka z agentury, není to nějaký jako obecný dotaz, snažím se mu dovolat, tak k čemu mi bude, když se dovolám sekretářce, která třeba vůbec neví, kde ten člověk je? Pomůže mi to nějak? Zároveň ale mají agentury account manažerov a account manžerky, ktorí práve toto by mali riešiť, čiže malo by sa im dať dovolať, majú častokrát firemné telefony a tak ďalej. Ale pochopil som to. <coughs> Ďalším mýtom podľa by mohlo byť, že freelancer alebo freelancerka robí všetky ty úkony, absolútne všetky ty úkony uh, sama alebo sám, teda, že, že nemá na to žiadnych ľudí juniornějších. To znamená, že keď predstavím si to tak, že teraz keby som jednému z tých top freelancerov, ktorých poznám, Zdeňkovi Dvořákovi, povedal, že potrebujem od něho službu link building, takže on bude robiť všetky veci, aj dohledávat tie weby, oslovovať ich, tvoriť mi nějaký report, absolutně všetky veci bude robiť on s tou jeho, povedzme, že možno, že vysokou hodinovkou. Je to tak, alebo, alebo nie? Uh, toto bych částečně potvrdila. Uh, já si myslím, že ty nejaký jako freelancer, který začíná, určitě dělá všechno sám. A freelancer, který už třeba to dělá delší dobu nebo se nějakým způsobem jako vyvinul odborněji, tak už si dokáže zaplatit třeba asistenta nebo nějakýho juniora, který třeba částečně dělá v agentuře a tam si ten freelancing jako zkouší. Takže já třeba osobně už tyhle ty věci úplně nedělám, ale uh, vím, koho požádat, aby, aby tyhle ty věci udělal za mě, takže nějaký dílčí úkoly, jako ano, vyhledej mi weby na tyhle ty téma, nebo zjistí mi data uh, o tom a o tom, tak tak to už naštěstí nedělám. Ale nedělá to potom z tebe agenturu. Ale To, to je vlastně, chápeš. jakože tu už se potom dostane, já jsem si pozdělal váš web teda nevím, čo jako jakože čistě agentura, nebo čistě združeně freelanceriek, myslím, že tam byly samé ženy, jak se same ženy, náhoda, ale že je to jako Že už není potom, agentura vlastně? Uh, je to takový hybrid, bych to nazvala. Uh, jak jsem říkala, mám dva freelancerské týmy, jeden zajišťuje kompletní marketing, se jmenuje Neologic, další zajišťuje jenom SEO, to je a vlastně každý z těch členů toho týmu je freelancer. Má svoje vlastní klienty, ale má i klienty, který sdílíme společně. A je uh, vlastně zaměřený na nějakou dílčí část. Takže v rámci uh, SEO, uh, my tam máme kolegyni, která uh, dělá kopy, máme tam kolegyni, která dělá jenom uh, klíčovky Excely, máme tam kolegyni, která se zaměřuje jenom na technické SEO. Mm -hmm. A je to vlastně vhodné pro ty typy freelancerů, který. Uh, chtějí dělat nějak, jenom nějaký určitý jako konkrétní výsek a vlastně jsou s tou jako prací takhle spokojení, nechtějí řešit kompletně uh, jako toho klienta od A do Z. Ok. Ale ano, je to tak, kříží se to s tou agenturou uh, lehce organizačně, ale, ale vlastně každý ten člověk si jede na svoje vlastní triko, ale je to nějakým způsobem propojený. Mm -hmm. Zároveň ale platí že zo hrozne veľa freelancerov, aspoň teda na Slovensku som to viděl tak, nebo to som zlepoval, že hrozne, to nie je pravda, ale že z niektorých freelancerov a freelanceriek sa potom postupne takýmto spôsobom stanú vlastne agentúry. Prečo to tak je, keď vlastne z nejakého dôvodu začali freelancovať, niečo im na tom vyhovalo, ale postupne dorastie jeden asistent, stážista, neviem čo, už sme tři, už sme štyria, už zrazu máme web s nějakým názvem, s nějakou značkou a už potom si najmeme možno, že nějakého salesaka, alebo nějakého člověka, čo bude iba by account a zrazu je z nás agentura. Tak prečo? Může se to stát, já mám teda hodně častou zkušenost, že nové agentury zakládají často lidi, kteří pracovali v agentuře, nějakým způsobem jim to přestalo vyhovovat a vyrostli tak, že si postavili vlastní agenturu. Co je hrozně důležitý říct, je jakmile jsem specialista v marketingu v nějakém oboru a založím si vlastní agenturu. Přestávám být specialista v oboru, jsem prostě manažer agentury. Ta, ta práce se kompletně promění a na tu práci z toho specialisty je čím dál tím méně času. Jo? Takže tam vlastně je to trošku změna, uh, změna celý uh, pracovní profese. A ve chvíli, kdy uh, freelancer zakládá agenturu, tak to podle mě vznikne nějak přirozeně právě ze spoda, že o, ty jako rozházené týmy těch freelancerů tak se nějak jako více spojí, více stmelí a řeknou si tak a jdeme do toho naplno jako agentura, má to pro nás takové výhody, že, že, prostě jdeme do toho. O, my v té fázi třeba ještě nejsme právě, protože jsme takový jako decentralizovaný hodně. Každý máme svých jako spoustu dalších projektů, takže nám to ještě třeba smysl nedává, ale takovýhle agentury opravdu vznikají a taky si myslím, že to je přirozený vývoj. Pokud to někomu tak vyhovuje, tak s tím není určitě problém. Mm -hmm. To je pravda. Už jsme to asi z věcerých takých strán prebrali, ale mohla by si teda zosumarizovat, co si myslíš, že ztratí a co získá freelancer alebo freelancerka, keď z té agentury teda odjde který může začít tím, že čo, čo, získá a potom čo ztratí. Dobře, tak uh, říkali jsme si, že získá asi trochu víc peněz. Uh, a, to je tak vždy, alebo je tam nějaká prechodná fáze? Uh, ten start bývá těžší. Tam může být nějaký finanční propad. Uh, je to... Potom to souvisí s tím, co ztratí. Ztratí tu jistotu. Tu jistotu, že bude mít vždycky dostatek práce, že bude mít proplacenou dovolenou. To je možná dovolenou. dobré, nie? že ztratí tu jistotu, lebo v té agentury má většinou, že dostatek práce garantovaný, <laughs> I, <laughs> že jakože nadbytek často. A i kdyby tu práci neměl, tak tam stejně za to dostane zaplaceno. Ten freelancer vlastně se musí spolehnout sám na sebe, když si chce naplánovat dovolenou, tak na ní si musí vlastně vydělat sám. Jo, ale A ten finanční teda... rozdíl, prepač, bývá jakože, teraz nechcem se jakože namlsať sám seba, ale že Keď, že více si videla čo raz toľko, alebo dvakrát tolko, alebo trikrát tolko, alebo že čo, čo, keby si mala někomu, teraz ťahať medové motuzy, tak sa to povie na Slovensku po podnos, tak kolko si dokáže zarobiť freelancer viac ako agentúre? Jo, uh, veme si to jako, jakým způsobem proudí finance v uh, agentúre. agentura má nějaký zaměstnance, kteří nepřináší vlastně zisk jo, ať už je to od recepční nějaký obcho, obchodníci přináší, ale samozřejmě nefakturovatelné ne hodiny a nějaký back office a tak dále, kanceláře. Je tam o hodně víc nákladů. Proto i při stejný hodinovce mezi ty zaměstnance se přerozdělí trošku méně peněz. Freelancerovi jde ta hodinovka v podstatě celá s tím, že má nějaký dílčí náklady, jako jsou právě odvody nebo prostě licence na nějaký programy a tak dále, ale pokud freelancer pracuje z domova, um, nemá žádný extra větší náklady. Proto v podstatě ten, ten zisk uh, z té hodinovky jde všechen jemu mimo, mimo ty náklady, které jsou fakt nízký. Já si myslím, že může mít třeba i o dvě třetiny vyšší plat než, než v agentuře. Hodně záleží na tom, jak je ta agentura drahá a kolik je ochotná do těch zaměstnanců vlastně investovat, kolik si šéf sám, sám vezme. A jo, jsou velmi solventní agentury, které v podstatě platí zaměstnance velmi dobře a těm lidem se nechce odcházet, protože mají svou jistotu, mají dobrý plat a nechtějí vlastně do té nejistoty toho freelancingu stupovat. Ale pak jsou agentury, které dají prostě seniorovi plat, který má pomalu, nevím, pokladní v lídlu, a těm lidem potom se už tam zůstávat moc nechce. Mhm. Dobře, takže co získá si, hovorila, že asi si víc zarobí a ještě je tam něco také zásadné? Jo, určitě tu svobodu, tu svobodu v tom rozhodování, můžu si naplánovat ten den, jak potřebuju, naložím si tolik práce, kolik chci. Uh, vyberu si klienty, s kterými chci opravdu spolupracovat a třeba si řeknu, jo, tak tadyhle ty témata uh, třeba biznisu já nechci vůbec řešit. A toto to je, tak, toto je iba tak, jakože taky, jakože pojem to tak, že bullshit s tím, že, uh, že si tu prácu jakože naplánuješ, lebo je hned mi napadlo, že ano asi hovoríš, že o těch lidí, kteří se rozhodli, že budou pracovat iba 6 hodin denně alebo iba 4 dní v týždni. A že bývá to tak často, alebo nakonec ty práce má vlastně viacej, jako by jej mal v té agentury, že bude robit 10 hodin denně. <laughs> často to tak bývá. Uh, ako, že, ako to dobré jsem rád, že menej pracuje? Uh, já jsem si třeba stanovila, že chci pracovat 4 dny, v týdnu, 8 hodin a uh, nějakým způsobem se mi to. Jako plus minus daří, i když občas mi ten pátek ujede, že prostě pracovat musím, ale je to zase o té organizaci, kolik si toho jsem schopný nabrat. Znám spoustu freelancerů, kteří pracují opravdu od rána do večera, prostě jedou, mají té práce strašně moc, ale je to o tom, že oni si to vlastně sami nabrali. Oni si to tak jako udělali, že to je o tom, jaký si tu, jakou si tu práci udělám, takovou jí mám. Mm -hmm. Aha. Ta svoboda v tom vlastně si, si jako vybrat, jak to budu mít, je vyšší než v té agentuře, i když spoustu agentur teďka vychází těm lidem opravdu vstříc a myslím si, že i v rámci agentury můžu odjet na půl roku do tajské a fungovat. Jo? Že, mm -hmm. že Tam no ta výhoda do, té svobody jako u, už, už se to hodně stírá, ty rozdíly. Dobře, čiže peníze, svoboda a já, je něco, ně, ně, co výslovně ztratí. vzpomínala si, že. Možná, že je nějaký kontakt s lidmi a ještě něco jiné? Uh, tu jistotu. jistotu. Jo, tu tu jistotu toho, že vlastně jako, m, když jsem specialista, tak se nemusím starat o nic navíc, mám práci, která mě baví, když je, to dobře funguje, tak mám klienty, se kterými mě baví spolupracovat a, a v podstatě je to taková jako pohoda po tom životě, jo, neřeším vlastně nic navíc, co třeba ani chuť řešit nemám. A ne, nestratí aj niečo také ako nějaký uh, nejaký marketing alebo nějakou marketingovou podporu v tom zmysle, že, že keď si v agentúre, tak môžeš prispievať na nějaký firemný blog, možno, že môžeš ísť na nejaký webinár, možno tě někdo někde zavolá prednášať, nebo zavolal tu agentúru, niekto ta tam poslal, keď si proaktívny, tak se k tomu asi v té agenturě víš dostať. Nie je toto potom při tom freelancerovi nebo freelancerke také je trošku ťažšie, že vlastně už ideš na vlastné triko, sám se musíš propagovat, lebo tě žádný klient tě nebude na sociálních světěch vychvalovat, alebo čo? Jo, uh, tohle je stoprocentní pravda. Uh, ty nejznámější freelanceri, který uh, vlastně už si některý tady uh, zmínil, tak mají hrozně dobrý marketing, mají, uh, budují si velmi aktivně svůj brand, a musí do toho věnovat spoustu času. Takže je to nějaký jako náklad, který oni mají navíc. A zase člověk to musí dělat rád a vidět v tom smysl. Pokud si freelancer je schopný prostě naplnit svůj pracovní kalendář, mít dostatek klientů, bez toho aniž by musel spoustu času věnovat marketingu, je to super, dá se to tak, ale zase je to hodně o kontaktech. A ty kontakty člověk získá v agentuře. Je to všechno tak vlastně jakoby propojené, že když bych já se po škole rozhodla, že budu freelancer v SEO, tak pokud nemám hodně dobré kontakty vlastně v rámci, v rámci té školy, nikoho z oboru úplně neznám, tak jediná cesta, jak se můžu prosadit, je vlastně začít budovat ten brand a jít prostě do toho online. A to není jednoduchá cesta. <kým> chápem, je to pravda. A kdyby si měla povede, že úplně nejhorší věc na práci freelancerka nebo freelancera, tak čo to je? Že toto si buď nečakala, alebo je to fakt, že fakt je že nejhorší? Pro mě osobně to není nic. Uh, ne, nemám žádný takový opravdu jako strašák. Uh, jediný možná, co mě jakoby napadá, je nějaký ten nečekaný výpadek. Jo? Zlomila jsem si ruku, byla jsem na operaci tady prostě... Uh, měsíc a půl mm -hmm. high, mohla jsem jenom psát levou. Jo, to je, to je věc, kterou člověk jako nečeká a v tu chvíli vypadne příjem, člověk jako ne, nemá nic, může se stát takováhle jako opravdu velmi nepříjemná věc a... A jako příjem, že kvůli čemu, že ty pověš klientom, zlomila jsem si ruku, a oni pojá, aha, Šarka, dobré, tak čau, alebo že... Ne, nemůže ten člověk pracovat a to, co vlastně jako... Já ja dostávám peníze jenom za to, co odpracuju a odevzdám těm klientům. Když pracovat nemůžu, neodevzdám žádnou práci, nic se neděje, nedostanu žádný peníze. Mm -hmm. jo, to, je, to je přesně to, jaký je rozdíl mezi agenturou. Ta agentura toho člověka jakoby podrží. A pokud freelancer nemá žádný m, vlastně finanční polštář pod sebou, tak se může strašně snadno stát, že uh, že skončí úplně v háji. Tohle se stalo spoustě lidem v rámci COVIDu kdy vlastně se jim zhroutilo z dne na den podnikání a i si myslím, že pokud ty finanční polštáře byly, tak ta situace je tak dlouhodobá, že, že se by vyčerpali. Ale ti, co vlastně neměli nějakou jakou jistotu pod sebou, tak, tak skončil velmi brzy. A tohle je to, to jako riziko, který já tam nejvíc vidím. Ale že by mi něco vyloženě vadilo jako v tom pracovním procesu, to není ale hodně lidí si stěžují na nějakou prokrastinaci, kdy odkládají, odkládají, pracují z domova, mm -hmm. radši poklidí, umijou nádobí, uvaří, mají perfektně vyciděno, ale na práci nejsou schopni šáhnout. Ale to je zase vlastně o nějakým osobnostním nastavení. Mm -hmm. Nemá jich to asi k tomu dotlačit. No, <laughs> Mně vždycky brat hovoril, když jsem se bicykloval bez prýlby, že že som sprostý, lebo že keď sa mi niečo stane, že pracujem s hlavou a že som skončil, hej, že prostě, keď, neviem, si rozbijem niekde hlavu a budem zrazu moje IQ klesne na polovicu alebo čo. O rukách nič nehovoril, čiže keď si prestaneš, že si zlomila ruku, tak mohla možná najít nějakého člověka, čo bude klikat za teba a ty budeš mu jen hovorit, teraz tam klikni, teraz toto vyfiltruj, teraz tam pošli to. <laughs> že by to možno išlo, ale chápem, že takisto jsem mal jedného kolegu, který u nás robil webovou analytiku a sa nějak dochrámal na bicykli a přišel do práce a potom byl teda pravák, pravou ruku mal v sadre a išiel teda klikat z ľavou a já jsem byl taky, že akože nechcem ti nic hovorit, ale že... že určitě robíš, že tak s polovičnou rychlostí jak <laughs> vůbec, <laughs> ale to jsem si chcela, že tak co no, mám spravit, mám dát polovicu a, alebo čo tak jsme to neriešili. ale teda chápem, že to je asi ta nejistota v tom, to, že se něco stane, může být dost uh, sklůčujícá uh, a hoci si ani nič negatívne dnesko o agenturách nehovorila, a asi to nie je v těch agenturách ani také zlé, tak ty si víš, představíš, že by si se vrátila do nějaké agentury, alebo že by si teda jakože do nějaké existující išla, alebo už vůbec ne? Uh, už ne, uh, myslím si, že já proti agenturám nemám vůbec nic, uh, ne, nějak proti ním nebrojím, uh, ze spoustu z nich mám jako velmi dobrý vztahy, úzce spolupracujeme, kamarádíme se, uh, ale já právě ta svoboda o tom rozhodování a o tom, jak si tu práci udělám, Um, na tom mi hrozně záleží. Já si potřebuji vybrat uh, klienta, s kterým budu spolupracovat. Já potřebuji přesně, aby jsme si osobnostně sedli. Já nechci pracovat pro politické strany, pro uh, obchody se zbraněma a tak dále. Jo. Já mám prostě nějaký svoje uh, etický portfolio klientů, nějakých témat, který mě baví, který mi jdou, v kterých se cítím dobře a. To je pro mě hrozně důležitý v té práci, jo, kdežto agentura velmi často prostě vlastně přihraje klienta v... a já se v tom tématu necítím dobře a to se mi teďka už nestává a další věci, jako, že nikdo mi nekecá, kde se třeba ubytuju, když jedu do Bratislavy natáčet rozhovor a tak dále. <laughs> Jsou to takový jako spoustu maličkostí, který předtím prostě byly nějakým způsobem řízený z vrchu, teď nejsou. Chápem. A vieš si představit situáciu, že by si povedala nejakému svojmu klientovi alebo potenciálnemu klientovi, že, že toto je na mě, neviem, príliš ambiciozné, alebo komplikované, že chodte do testu alebo odporučila by si nejakú agentúru? Určitě doporučuji agentury. A jakože za jaké situaci? Že čo, musí být splňat ten deal, aby to nebylo jakože pre freelancera? Jo, ve chvíli, kdy je ten klient příliš komplexní a v týmí síti freelancerů už nejsou lidi, kteří by byli schopní to vlastně celý zrealizovat a pokud já se necítím na to, to třeba jakoby odmanežovat, protože vím, že by mi to vzalo víc času, než bych tomu jako byla ochotná věnovat, protože ten projekt management je v těch agenturách prostě velmi často lepší. Ty lidi na to mají čas. A ve chvíli, kdy já nejsem. Neříkám, že bych nebyla schopná to jako odřídit. Třeba když to bude jako opravdu veliký redesign webu a bude ho potřeba udělat od A do Z, tak ve chvíli, kdybych měla jako externě najmout nějakou vývojářskou firmu a do toho řešit každého dílčího freelancera, tak to je něco třeba. Ne, co bych úplně nedokázala, ale do čeho se pouštět nechci, takže radši uh, tam doporučím agenturu. Super, velmi zajímavé věci jsem se dozvěděl dneska a teda, ak se nemlím, tak si prvá zahraničná hostka v tomto, v uh, této relaci, čeho si velmi vážím, že si přišla. Ďakujem ti velmi pěkně a mám na teba už len poslednou otázku, takovou obligátnu, Čo si ty, Šárka, dáš dnes na obed? Uh, objevila jsem uh, tady korejskou restauraci, kterou bych ráda navštívila a dala si korejské národní jídlo, doufám, že národní jmenuje se bibimbap. Bibimbap, to jsme ještě nepočuli, a zní to zajímavé. <laughs> Dobře, super, děkuji ti velmi pěkně. Taky děkuji za pozvání.